Ahoj, u mikrofonu Honza Kavalír. Nacházíme se v Žilině na Diamond Cupu druhý den neděle. Vedle mě stojí Nikola Cihlářová a její trenér Lukáš Topinka. Nikolo, jak se cítíš po soutěži? Hladová. Těším se už na pořádný kus masa a kupu hranolek, ale dobře, spadl ze mě takovej ten asi ten stres, co každý ten závodník má. A je to prostě jenom o tom zase si to všechno srovnat v hlavě a nějakým způsobem se posouvat dál. Pochlub se, jak jsi dopadla a jak hodnotíš tu úplně šílenou konkurenci, jakou měla tvoje kategorie? Tak já jsem ani úplně vyloženě nesledovala jakoby tu konkurenci jako takovou. Já se vždycky snažím na to pódium jít prostě s tím, že tam jdu, jak když tam šla sama. Nicméně vím, že se mísily klasické národnosti, byly tady vlastně holky z Ruska, Slovenky, nějaký Češky jsme tam byli. No, s formou jsem spokojená byla, s umístěním teda bohužel ne. Je to strašně krátce po těch závodech, takže tak nějak doufám, že se ke mně dostanou i nějaký jakoby názory a proč třeba ten postup do toho finále se nepodařil, kde třeba byla ta chyba, v čem byly ty ostatní lepší a jak říkám, zase něco si z toho odníst a posunout se dál, no. Lukáši, jak hodnotíš formu ty a co říkáš na umístění v té silné konkurenci? Tak forma určitě byla dobrá, si myslím. Já si myslím, že koncepčně tam Nikola nezapadla. Měla, řekl bych, nejvíc valů z té kategorie. Ty rusky působily jakoby, byly pěkný, ale taky drobný, no. My jsme se asi bohužel možná rozhodli tím směrem jakoby spíš tím svalnatějším a asi budeme muset ten přístup změnit a jako já s tou formou jsem byl spokojený. Jo, připravená byla, barva byla pěkná, jako spokojený jsem byl, ale říkám, koncepčně tam jakoby nezapadla a dopadlo to takhle, no. Co to znamená do budoucna? Budou tam bikini fitnessky nebo body fitnessky? Já bych asi chtěla zůstat spíš v bikini fitnesskách, protože to je zatím asi jedna jediná kategorie, kde pořád mám pocit, že je to pořád ještě o té ženskosti, o nějakých těch prostě pěkných tvarech. Ty body fitnessky nebo nedej bože ještě potom další kategorie, tam už si myslím, že to jakoby hraničí už jakoby z možností a to už se mi nelíbí, takže v těch bikinách bych ráda zůstala. Ale připovat chci dál. Co myslíš ty, Lukáši, může Nikola stále cvičit tvrdě a zároveň být v bikini fitness? Já si myslím, že ne. Já si myslím, že určitě by se měli vyhledat nějakou odbornou pomoc i, protože už začínám pozorovat, že na to sami jakoby nestačíme, že to vede moc kulturisticky a ten pohled na to máme asi jednostranný, prostě nejsme dokonalí. A myslím si, že až najdeme nějakou trenérku nebo něco, nebo někoho, tak si myslím, že dostane zákaz cvičit a bude běhat jenom a prostě pálit ty svaly. Jak teda probíhala letošní příprava? Co pro tebe bylo nový, co tě překvapilo, co bylo nejtěžší? Docela těžce, protože já jsem se jakoby hnedka vlastně na začátku roku, kdy jsem chtěla začít s přípravou asi jako běžný smrtelník od 1. ledna, vlastně potýkala se zdravotníma potížima, takže jsem vlastně nemohla cvičit celý ten měsíc a tudíž potom zase jsem se do té formy dostávala celkem těžko a vzhledem k tomu, že už nějakou dietu závodní mám za sebou, tak mi přišlo, že to tělo jakoby reagovalo prostě trošku hůř než při té první dietě. Nechtělo prostě pustit třeba ten zbytek i toho tuku. Byla ta strava daleko víc utažená, bylo tam daleko víc jakoby aerobní aktivity, takže byla dost náročná. Lukáši, jaký pro tebe bylo sledovat Nikol a její přípravu? Pro mě to jsou strašné nervy. Já jsem říkal, že každou tu přípravu se stárnu tak o 5 let. Svoje závody vůbec neprožívám. To prostě to je pro mě jako rutina, ale když připravuji někoho nebo někoho také blízkého přítelkyni, tak je to pro mě úplně strašný jako nervy, vidím, že třeba psychicky není úplně v pohodě, takže vím, že toho člověka musím podržet, teď třeba nejde to úplně tak, jak chceme, takže vymýšlet něco, nesnáším to moc dobře, no. Nikol, Lukáš byl vlastně letos taky v přípravě na soutěže, jaký bylo sledovat jeho? Dobrý, tak Lukáš ten prostě už po těch zkušenostech, který má, tak přesně ví, co má dělat a myslím si, že jakoby, i když samozřejmě taky má v té přípravě občas ty chvíle, kdy, jak říkal, že jo, není to úplně v pohodě, jsi unavený z práce, prostě potřebuješ i nějakým způsobem podpořit, tak jakoby, jak říkám, už přesně ví, co má dělat, kam má prostě šáhnout, kde jsou ty rezervy a jemu se ta forma, si myslím, z hlediska mýho, jakoby relativně dobře jakoby dařila stahovat, ať už to byl tuk prostě a podobně. Zase na druhou stranu já těm kulturistům zase až tolik nerozumím, takže nedokážu úplně zhodnotit, jaká ta forma byla v závěru, pro mě bude stejně vždycky nejlepší. Co vás dva čeká příště, kde vás uvidíme na soutěži a střihnete si zase třeba znova přípravu, kde oba budete dietovat? No,
To je otázka, no. Tak já vím, že Lukáš má ještě v plánu vlastně, jestli to můžu říct, světové hry vlastně příští rok. A tak já jakoby měla jsem nějakou tu myšlenku v hlavě, že bych chtěla v tuhle chvíli se připravit na podzimní závody. A tak nějak ještě jsem si pohrávala s myšlenkou, že bych ještě zkusila Olympii amatérskou jakoby letos ve Španělsku, nebo vlastně teďka, co bude v červnu. Takže to se ještě jakoby uvidí, říkám, člověk až se nají, trošku prostě jakoby odpočine, tak zase bude přemýšlet, jinak uvidíme. Takže já si myslím, že na ten příští rok možná ještě jedna příprava společná bude, no. Lukáš, je takže světový hry, proč právě světový hry, čím je pro tebe tady ta soutěž zajímavá? A už víš, že tam bude klasická kulturistika? To právě, že ještě nevím, doufám, že bude. Zajímavý jsou pro mě, protože to je takový jakoby vrchol, by byl té kariéry. A hlavně všechny země tam musí plnit monitoring. Což prostě mýho jakoby konceptu nebo prostě těch mých principů prostě se mi jakoby to hodí, zapadá mi to do toho, že všichni by měli být tak jakoby na stejné úrovni a mělo by to takový trošku jakoby spravedlivý a prostě myslím si, že to je dobrý nápad dostat tam tu kulturistiku do těhle jakoby na ty světové hry a je to prostě pro mě jaký prestižní soutěž, no. Já vám děkuju za rozhovor, pokud máte nějaký vzkaz pro fanoušky, pro naše diváky, tak jsem s ním. No, tak to je jasný, samozřejmě určitě jakoby poděkování patří nejenom všem lidem, kteří drží ty palce, ať už jsou to prostě známí, kamarádi, lidi, co prostě třeba sledujou jakoby Facebook, lajkujou, píšou prostě komenty, tak to je prostě těm obrovský díky, protože vím, že prostě to sledujou a že jakoby fandí. Určitě rodině, protože zase tam je to o tom, že třeba ten čas na tu rodinu v té přípravě není takovej, jaký by měl být, takže určitě díky za tohlensto. A samozřejmě Lukášovi, jakožto příteli, prostě za takový ty chvíle, kdy fakt člověku není hej, chce to i vzdát třeba a on mě vlastně nikdy nenechal to vzdát, no. Co nám řekneš ty? Asi už všechno řekla, já taky bych chtěl poděkovat všem, co to sledujou. To je asi všechno. Děkuju. Ahoj, u mikrofonu Honza Kavalír. Nacházíme se v Žilině na Diamond Cupu, druhý den neděle. Vedle mě stojí Sabina Pleváková. Sabi, pochlupce, co se ti dneska povedlo? Tak aktuálně jsem vyhrála svou kategorii a co je důležitější, že mám možnost večer bojovat o prokartu. Ty už jsi zvykla na ty zlata ze své kategorie, znamená to pro tebe ještě vůbec něco, nebo prostě se už soustředíš jenom na ty absolutky? Tak teraz obrovským úspěchem byla pro mě ta Evropa, to by možná nikdo ani nevěděl, ale nám se čtvrtýkrát to vyhrát juniorku a třikrát za sebou ženy je obrovský úspěch a stále je to obrovský úspěch pro mě, protože jsem ani nesnívala o tom, že se to může znova podarit, ale pravdu povědět, ten cíl už teraz je len ta prokarta, takže to bude ten největší úspěch, jak se to raz podarí. Ono se to raz podarí, ale kdy to přijde, ale nevadí, bojujem. Máš čas ještě trošku popracovat na formě, budete něco měnit do absolutky, nebo to necháš tak, jak to vypadá teď? Já nevím, či zase u bikini to je také zjavné, že do večera, že by som s tím vedela něco úplně spravit. Já nemyslím si, že som až tak stiahnutá kulturista, s tím asi dokáže něco spravit, ale nechám to plynout a uvidíme, co bude večer. Jak se ti líbí tady tvoje forma ze Žiliny oproti tomu, co jsi předvedla dřív v sezóně, ať už na Evropě nebo ještě dřív? Tak zatiaľ si myslím, že na Evropě jsem asi vyzerala ještě trochu lepšie, možná trošku plnšie, maličko, tak ono už to beží dole, už to je dlho, takže, ale myslím si, že formu v podstatě tento pol rok jsem oproti minulému pol roku strašně spokojená, protože každá ta forma, kterou jsem teraz od Arnold Classic predvedla, si myslím, že byla adekvátna k tomu, k tej súťaži, takže jsem ráda úplně za celý tento pol rok. Ty máš hodně sponzorů, hodně moc lidí tě podporuje, koho by si vyzdvihla takhle, nebo samozřejmě měla by si vyzdvihnout všechny, kdo si zaslouží to poděkování? Tak určitě největší vděka patří mojemu sponzorovi Xtrifit, tak my už spolupracujeme nějaký ten rok a určitě budeme do budoucna, protože spolupráce s nimi je fakt úžasná. Samozřejmě Bikini Box, odkiaľ mám plavky zo Španielska, takže toto jsou taky moji aj zároveň dva největší fanúšikovia a aj firmy, které mi naozaj velmi pomáhají. Takže ďakujem. Máš fialové plavky, proč fialová? Tak nevím už, čo by som si na sebe dala, ale nie. Tak ono tak vyšlo, že dáme na sezónu, mala som troje plavky vybraté a tieto sú také jednoduché, veľmi mi prídu jedna farba a už som to ladila na to pro.
ak by to večer vyšlo, tak nech už tam idem tak profesionálnejšie. Jaký máš teda bezprostředně pocity před tou absolutkou? Co cítíš? Jsi nervózní? Je to nějaký jiný než na tolika předchozích soutěžích? Nie, mňa už skôr po tej Európe úplne prešiel taký ten hon za tým pro, takže už to nechám tak plínuť, fakt naozaj príde to vtedy, kedy to bude mať prísť a ešte tam mám nejaké také mety, ktoré ak nevíde pro, tak absolvujem, takže stále je o čo bojovať a uvidíme ako to dopadne a potom sa ďalej rozhodnem. Si doma, si v Žilině, je tady hrozně moc fanoušků, kteří ti fandí, takže užij si tu soutěž a já doufám, že pokecáme ještě po absolutce. Děkujem pěkně. Taky díky za rozhovor. Ahoj, u mikrofonu Honza Kavalír. Nacházíme se v Žilině na Diamond Cupu, druhý den neděle. Vedle mě stojí Iveta Kudlerová, která má na krku cenou medaily. Iveto, co se ti dneska podařilo? No, podařila se mi tato nádherná, velká, krásná medaila. Už jsem dávno nemala takýto krásný kameň na sebe, takže jsem na něho patričně hrdá a spokojná. A ešte k tomu je to diamant, to není len taký kov obyčajný, takže... Soupeřila si proti Sabině Plevákový. Připravovala ses nějak na tady tu soutěž i s tím, že budeš soutěžit proti ní, nebo si se normálně připravuješ jako na každou jinou soutěž? Připravovala jsem se normálně, jako bežně. Vůbec jsem nebrala do úvahy, či Sabinka tu s námi bude, alebo nebude. Jednoducho chcela jsem si zasoutěžit a samozřejmě byla vidina nějakého města, až konečně dostat aspoň nějakou tu medailovou pozici, podarilo se. A je úplně jedno, či jsem druhá, tretia, alebo kolkata by som bola, ale chcela som mať už konečne kov na krku, lebo to je ten nádherný pocit. No a aj keby, že skončím na šestom, je to stále super, lebo som bola vlastne vo finále, takže som spokojná o to viacej. A hlavne za super našou reprezentantkou, takže paráda. Je tady ten úspěch, stříbro z Diamond Cupu, tvůj životní úspěch? Nie, mala som trošku aj iné životné úspechy, ako napríklad na majstrovstvách Európy zlato a potom na majstrovstvách sveta striebro, takže... Jak vysoko tady ten úspech stavíš? Ale tiež na popredné miesta, takže ono to je tiež tam medzi tými miestečkami, takže... Co letošní sezóna, jak se ti povedla i s tím, že máš právě stříbro z Diamond Cupu, jak ti šly předchozí soutěže? No, tak asi taky rok se mi nedarilo, takže táto soutěž pro mě byla asi nejkrásnější za posledné období, protože jsem měla takovou roční keby pauzičku a potom mi to už nešlo tak jako předtím. Ale také iné okolnosti do toho prišli, takže som sa tomu športu nemohla venovať až tak. No ale teraz zase začína mať do toho takú chuť, drive, takže snáď to pôjde zase smerom hore, uvidíme. Co ťa čeká teďka? Odpočineš si a pripravíš sa na podzim? A asi tak, na podzim. Teraz pekne pauzička, trošku sa povenovať viacej rodine, lebo len robota bola a toto cvičenie, takže tých najdôležitejších ľudí v mojom živote som trošku odsúvala, veď nebojte sa, aj na vás príde rada, takže. Máš po súťaži, co si dáš ako první za jídlo? Určite to bude zmrzlinka, určite to bude pizza, ale čo sem ako prvé, určite to nebude jedlo, ale bude to nejaká dobrá šťavnatá vec, možno nejaký melón alebo nejaký nápoj skvelý, takže skôr niečo takéto, niečo také zdravé a potom pôjdem do toho keľa nezdravého, jak sa poznám a potom to budem kombinovať. Takže, ale to len tak týždeň a potom ide striktný režim, alebo možno už po troch dňoch sa najem. Ja som moc rád, že vidím niekoho, kto si takhle užívá ten úspiech. Jdi si to užít, nech si pogratulovat od lidí, kteří tě fandili, kteří jsou tady s tebou a podporovali tě. Děkuju za rozhovor. Já děkuji velmi pěkně, těšilo mě.